Je to strašně zajímavý a strašně složitý. A přitom je to takový jako obyčejný příběh, taková road movie, kde teda se stanou všelijaký věci. Ale ten jazyk je pekelný. Nech si říkat, že je špatný. Ale všechno to tady vykousat u toho mikrofonu, tak to si měli vzít na to nějakýho herce a ne mě. Zíral na Soňu. Břicho jako pytel nad pohlavím se začalo znovu, ne novu. Navázal jste ale dobře, tak pojďme. To je skvělé, no. Já jsem si musel dokonce udělat poznámky, ne že bych to teda jako z toho nečetl, jestli mluví chlap nebo ženská v některých těch dialozích. V jakou chvíli kdo? Protože tady to není tak, jako že si člověk jako řekne, jo počkej, dám si chvilku. Ne, tady to člověk musí číst a číst a číst. Obstoupili ji, pod hlavu jí kladli svetry, hladili ji a omakávali rozbolavělé čelo. Vodu měli sebou, pár povelů a ty nejmenší odcupitel. To tělo bylo čelo trošku. Mm-hmm. Pozor, bylo to dobrý, až na to čelo bylo znělo trochu jako čelo, jo? No. Hele, co kdybychom to dali ještě o větu vejš a začali na klečící táta, jo? Já vždycky, když něco čtu nebo se dívám na nějaký film, tak někomu, komukoliv, ať je to hlavní hrdina, zloděj, policajt, pes, nebo já nevím co, tak někomu musím fandit, s někým musím jít tím příběhem. A tady teda, ať jsem se snažil a zkoušel jsem to jako nahoru, dolů, zleva, zprava, tak já jsem tady vlastně nenašel nikoho, kdo by byl můj hrdina, jako komu bych fandil. Možná je to od toho Jáchyma takhle záměrně, že to je prostě popis doby, která je taková, jaká je. A musíme se s ní smířit. A nebo jsem vůbec nic nepochopil. No to jsem mohla mít doma, takovýhle pravdy, ty vole. Jako doma u rodičů, jo. Jo, doma u rodičů. Fotrovat, no to, ona je o dost mladší než on, jo. Já bych tak typnul 25, ona je o generaci. Jo. No tak přijďte si to poslechnout, tak vypněte mobily a zapněte si Vltavu. Já nevím, kdy to, já to tady mám napsaný, kdy to dávají. To si tam dejte si tam titulek do toho. Protože tohle to je na obraz, to není jenom na mikrofon, takže tam obstojí i titulek, když to je. Myslím si, že to je od 1. října, ale nechci kecat. A mě stejně lidi neuvěří ani nos mezi očima, takže je to někdy v říjnu, hned na začátku. Držte mi palce, ať to dočtu celý. Je to dřina strašná. To je strašně, abych to topol a zavřel.